Zdravíme YouTubeové přátelé. Vánoce se k nám nebezpečně blíží, už zbývá zase nějakých pouhých 12 měsíců a budeme rozbalovat dárečky. No a proto si myslím, že je ta pravá chvíle pro to zahrát si nějakou super vánoční laděnou hororovku, která je v takovém tom klasickém nově populárním PlayStation 1 stylu, takže jmenuje se to Sleigh Bells. Jdeme na to. Máme tady Štědrý den. Pořád si sundávám. Co? Počkat. Aha, už tomu rozumím správně. My hrajeme za nějakou Sally a ona říká, že i přesto, že je Štědrý den, tak aby si zarobila lové, tak i v tento den ze sebe musí strhávat své oblečení. Takže pravděpodobně hrajeme za někoho, komu se říká děvka. Musím doručit Billymu tenhle ten dáreček, než bude pozdě. Tak, zajímalo by mě, jak vypadám, už mě dlouho neviděl. Ano, neviděl mě od té doby, co šel žít se svým otcem. Proč mi ho museli vzít? Chybí mi můj malý Billy. Tak, tady máme, dobré, podívejte se, multifunkční žena normálně, v pravé ruce dáreček, v levé ruce baterka. Tohle to je zajímavé ghetto. Když už potřebujete baterku, tak víte, jako že jste v ghetto. Welcome to the ghetto. Místo jungle. Tak, náš aktuální úkol je předat Billymu dáreček, ale řekl bych, že to nebude tak úplně jednoduché. Pak počkat, konkurenční děvka. Do píči, Lindo, já jsem ti už dávno říkala, že ti rozbiju hubu, pokud budeš stát na mém místě. Ona moc dobře ví, vole, že tohle to je moje místo. Proč taky nejdeš dělat děvku? Nerozumím. Tak projdeme se po tomhle hezkém městečku, vidíme, jestli je tady... jestli jsou nějaký obchody otevřený. Jako z mých zkušeností jediný, kdo má otevřeno na Štědrý den, jsou Vietnamci, protože ti to moc neslaví. A ti vám klidně udělají 69 kuřecí s houbami a rýží i 24.12. Bílá šipka na minimapě ukazuje něco. Já nechápu, co tady dělá tolik homelessáků a ještě k tomu mají kraťasy. Jako já nevím, no, ale šel bych do konťáků si aspoň vyfárat kalhoty, protože s takovouhle tady moc dlouho nepřežijete. Nechám ten dárek tady. Myslím, že by mě teď nechtěli vidět. Měla bych se vrátit domů, než bude pozdě. Tak, nechci být tady po půlnoci. Šťastné a veselé byly. To je tak poetické. Tohle to jako má duši, má pořádnou hloubku. Už je skoro půlnoc, Štědrý den, hrajeme za děvku, která přišla o své dítě. Nemůžeme ani zaťukat na dveře, protože nechceme, aby nás někdo viděl. A, my máme staminu, dobré. Ono mi to ještě neřeklo, že shiftem mám staminu tady. Tak, dobrý. Už jsem ze sebe dostala tu zlost. Proč ti omlesáci aspoň nejdu k těm zapáleným sudům? Nechápu. Ta hudbička se mi líbí, ale... já už mám dost totiž násilných videoher. Já už přecházím pouze na ty míru milovné. Protože už dávám přednost duchovním hodnotám. Pokud mi rozumíte. Nerozumíte, co? No jo, běžte se radši učit. Já nevím, tady jsme začínali, že? Jako ta mapa není zas tak velká, abych se tady nevyznal. Když se jako nevyznám ani tady v této hře, tak radši bych Cyberpunk neměl ani zapínat s takovouhle, ty vole. Tam už bych byl asi nejspíše úplně ztracen, ale počkat, tady máme exit. Ta PlayStation 1 grafika má své kouzlo. Zpátky domů mám jít, že? A to je kde ale můj domov? To je taky poetické, já už vlastně ani nevím, kde je můj domov. Je můj domov tady na ulici? Kde děvkařím? Nevím. Tady asi to bude, no. Už nemám ale staminu, což se divím. Taková děvucha, která každý den tady v této zimě nastojí pár hodin, by měla mít větší výdrž než kurva vojáci v Call of Duty. Ono mi to ale ani neukazuje na mapě. Vůbec mi to neukazuje. A já jsem mladá generace,
hráčů, když mě ta hra neříká, co mám dělat, tak já jsem vlastně úplně ztracen, dá se říct. Úplně ztracen. Počkat, Rockyho schody tady. Aspoň si projdeme hezký městečko. Že ano, počkat, tady je Subway. A, metro, dobré. Metro, anebo si jdeme pro sendviče. Kurva no, to není, nemají moc dobře. To tady nemají moc pošéfený, když sněží i skrze tady tu střížku. Rockyho, dobré, ani na metro jsme neměli jít, takže... A, počkat, tam už to, už vidím na minimapě, kam mám jít. Tam už je ta pochcaná tečka. Co se to stalo tady? Pánové, ale já tam bydlím. Já jsem bez tak nechala kafe na plotně, já pinda. Zajímalo by mě, co se tady stalo. Asi se dneska domů nedostanu. Pořád a budu muset jít přes, budu muset metrem. Není to o moc dál. Mladíci, co kdybyste se zastavili na horké koko, až budete mít po šichtě? Staré dobré horké koko? Co vy na to? Tak dobře, metrem teda jdeme. Tentokrát už můžeme, vidíte? Já jsem vždycky o krok napřed, dalo by se říci. Tasty burger. Hot sausage. A co kdybyste dali hot sausage do tasty burgeru teprve? To by byla kombinace, normálně to by se Američané rozplývali. A tady to je co? Který maniak by tohle to udělal? Měla bych okamžitě odsud zmizet, než ten, kdo to udělal, se vrátí. Romé, to přeskoč, zupa jumpa a bude to. Tohle to vypadá docela hodně strašidelně. Kurva. Tak, nevím no. Merry Christmas, tady máte veselé Vánoce a tady máte fotku nějakýho uchylného vraha s kočičí čepicou. To je opravdu hezký kontrast tady v tomhleto metru. Tak tady bych teda radši, tady bych si lítačku nepořizoval. Radši bych šel pěšky. Proč nemůžeme? Je zamčeno? My už nemůžeme odtud zmizet? Jsme tady sami, holky moje. Kurva. Už jsem viděl dost hororu na to, abych věděl, co bude následovat. Tak tady nemůžeme projít, jo teda. Dobré, dáme mu pěstí a pohodička, ne? Počkat, jo, tudy můžem. Já jsem taky debil. O, kurva drát. Do prdele, on si toho všimne, on si toho určitě všimne. Tak kdybych byl v nějakém getu, černoši tam hráli basket a já jim najednou zničil kazeťák, to by bylo jak v Zahulíme uvidíme dva. Ale já myslím, že odteď je to taková ta otravná část hororových videoher, kde se musím schovávat a nacházet nějaký věci, jinak mě tady tenhle ten Dejo dostane. Takže tady teď musím sbírat věci, si myslím. Nebo půjdeme tudy? To by šlo, to by šlo. Tady určitě něco získáme za O, kurva, no, super. Tady máme druhý zářez. Dobrý, už to zapisuju. 2:0 zatím má. Zatím dobré kádečko. Jo, byl pořezaný hodně. Hůře než ostatní. Počká, tam něco psali. To je policajt, no. To byl policajt. Oni nemají dostatečný výcvik na to. Prostě na policejní akademii je nepřipravili na to, že by mohli jít 1v1 proti zabijáckému Santovi, na to nebyli ready. A, počkat, dobré, dobré. Tímhletím ho můžu zabít? Jako zbraň máme. Zbraň máme. A moc dobře víme, co s tímhletím dokázal Morgan Free. You are dead, restart. A proč? Takže já musím ještě něco získat, abych ho zabil, nebo jak? Jako moc dobře, ne Morgan Freeman, já si je pořád pletu. Gordon Freeman, moc dobře víme, co s tím dokázal udělat s tím jedním páčidlem. Ale asi budeme muset získat ještě nějaký věci, nebo nevím. Necháme tu hudbu, ta se mi líbí. Ta se mi líbí, ale jak jsi tam objevil, najednou věděl, že? Podle mě si fakt budeme muset dát 1v1 proti němu. Proto páčidlo určitě půjdu, jo? To tam není jen tak pro srandu králíku. To tam není jen tak, aby se to opalovalo, kurva, jak Češi v Chorvatsku, i přesto, že venku řádí smrtelný virus jménem COVID-19, takže... Takže nechce se mi tomu věřit.
Já už jsem hrál hodně videoher na to, abych věděl, že to tady není jen tak. Ale on se najednou objeví tady, že? Když to vezmete, on tady najednou přijde. No do prdele. Co to vydává za zvuky, kurva, ty se dusíš? Jsi neměl žrát ty kapry s kostma, no. To je tvůj problém, ale šéfe. Nemám to ničit tady? Ne, nemám. Já jdu prostě dál. Já to sedu, já věřím, že tady ještě objevím nějaký další věci. Dobré, už se nebudu otáčet radši. A už taky nemám staminu. A kurník. Nemám aspoň nikdy životy ukázaný. You are dead, restart. Já myslím, že ho musím třeba spojebat nenápadně ze zadu. Jo? Fakt jako nenápadně. Já zkusím možná vzít i jinou cestu, abych si všim, abych... Jako ve finále můžu používat i pěsky, ale to páčidlo na něco podle mě použiji. Víte co, já na něj kašlu, já se teď zkusím, já teď hodím tady speedrun. No jasné, no už zás jde po mně. Super, fakt, on se netrefil, ale no docela marně, jak já myslím. Dívejte se, on pokaždé, co chceš švihnout, tak byste měli dát menší sprint. Tady jsem kde? Tady jsem zpátky? Co to je za debilovinu? You are dead, restart. Ne, já si fakt myslím, že s tím páčidlem to všechno zakončíme. Tady tohleto story, jo. Půjdem pro to páčidlo ještě jednou. A pak nevím. Pak fakt nevím už. Ještě bych se chtěl podívat doleva. Možná tu staminu bych měl šetřit více a pak utéct. Tady nic nebylo, že vlastně? Tady nebylo, myslím, nic zajímavého. Na těch toaletách. Možná, kdybychom se podívali dovnitř ještě. Tady ty toalety, to vůbec nevypadá jako, že to někdo někam jako odčerpává tu vaši moč či fekálie. To fakt jako vypadá, že tam zůstane na věky věku. Rose se v tom utopí normálně. Dobré. Dobré, on chodí tam a zpátky, no. Já zkusím jít ještě tady trošku dál, jestli tam něco neobjevím, ale myslím si, že tohleto je... tohleto vypadá na nekonečnou cestu akorát. Do toho se nebudu moc pouštět, ale možná bych tam utekl, kdo ví. Ale já si myslím, že mu stačí dát pár hitů, opravdu. Vždycky, jak on máchne a netrefí se... Si škypám tady pořádně. Tady to... to nedáme pryč. To nedáme pryč. Ale kurva, otravný. Debílek. Tak, 1v1. Musím si... Akorát staminu potřebuju, jak on máchne. To chce akorát Dark Soulovskou taktiku pořádnou. Dívejte se. Dobré. You are dead, restart. Já to nechápu. Dobrý, já mám maximální staminu. Teď jsem mu nějak utekl. Hraje tu hudbička pořád? Dobrý, hraje. Dobrý, dokud za námi není, tak zase tu staminu nabereme trošku. Ona vydrží jako hodně dlouho, jo? Jak říkám, ona má ty lítka docela namakaný, ty kvadricepsy. Z toho neustálého stání, takže teď se můžeme podívat na druhou stranu konečně, ale tady fakt to akorát procházíme dokola, nebo co to znamená, nebo utečeme? Uvidíme, jestli teď nám půjde utéct. Merry Christmas. To kdyby viděl pan Christ, pan Ježíš, tak by nebyl moc nadšený, no. Z toho, jak slavíme jeho svátek, ale podívejte se, já můžu zmizet teď. Jo, díky tomu páčidlu můžu zmizet do další místnosti. Ale jak znám tyhle ty PlayStation 1 hry, on se tady stejně objeví. Dobře, exit subway. Kámo, tak tam už nikdy nejdu. Fakt jako ten Santa ty sandviče neumí připravovat, ale do prdele práce. Fakt jako hovnu úplně byl, šéfík. Tak. Je tady najednou nějaký ticho. Divím se, kam všichni zmizeli. Jako nevím, no, ale je skoro půlnoc, Štědrý den, policajti tady jsou kvůli vraždám. Tak já jako se nedivím, že jsou všichni doma. Jenom ty tady pobíháš v podpatkách, jako naprostá lehká divá, ještě k tomu s páčidlem. Nevím, co tady chceš lovit za zázraky, babko. Tady nemůžeme, uvidíme. Mě zajímalo, jestli ten Santa šel zabít, ale... Jestli jste ho mohli dostat. Tady už mi znemožnili průchod. Úplně všechny cesty domů. A počkat, vidím na minimapě něco, dívejte se, malinkého modrého. To bude moje další důležitá věc k obdržení. Tady určitě bude šílet ten, tady bude chodit ten Santa. Kdybychom byli v LA, tak to by byl určitě nějaký spikovaný homeless. Ale na LA tohle to úplně nevypadá. Musím se zeptat Michala Šupora, počkat, tady ještě získáme sekeru, no to je ještě lepší, ne? To je ještě lepší než crowbar. Takže my si teď můžeme vybrat, ale já bych řekl, že sekerou určitě budeme dávat mnohem větší DPS jako damage per second. Proti tomu Santovi bude mnohem lepší.
Takže já bych radši zkusil tohle proti němu. Proč zavírají tuhle tu bránu? Už jsem blízko domova. Vypadá to poničeně, možná to s něčím rozbiju tady tímhletím, super. No dobré, ale já jsem teď ready na 1v1 úplně na pohodičku. Tak, už jsem skoro doma. Ale tady je nějaký dopis, aha. Nezaplatili jsme nájem a vyhazují nás. Protože, jo, nezaplatili jsme nájem. Museli změnit zámky, můj klíč nefunguje. Musím se tam dostat, než mě Santa najde. Musím jít přes, přes vlakové koleje. Takže musíme nadzemku využít. To vypadá na New York. To vypadá na New York možná, nebo možná to je i City of Lost Heaven, nevím. No a jak se tam jako dostaneme? My už jsme hodně daleko od našeho domova, takže vůbec nevím jako co tady zkouší. Tímhletím způsobem se domů přece nedostaneme, nebo jo? Byl tady loading, to vypadá zajímavě. Musíme to vzít z druhé strany, asi nejspíše, no. Čirou náhodou 24. prosince o půlnoci, zkrátka dobře mi vyměnili zámky, protože jsem nezaplatila. No tak to je ještě lepší, pistolero und nábojosos. Tak to je smrtelná kombinace, tak pojď Santo. Tak pojď ty debílku, no jo, já tě vidím zmrde. Pojď sem. Mám 8 nábojů proti němu, to přece musí stačit. Tady máme ještě další nábojosos. Už jich máme dost. 16 musí stačit proti němu přece. Tady ještě, tak, 24. 24, šéfe. Neporazitelný nyní. Tak. Kill Santa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ty vole, zdrhám. Tohle to není dobrý, ale on nemá tak dobré kardio jak kurva. On nejenom, že má kardio, on má i Cardi B asi nejspíše. Dobré, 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 takhle, takhle s ním musím dávat ty točky, no akorát. Do prdele. On je jako hodně rychlej. Musíte dávat ty točky, no. Ale stamina je hodně dobrá. Nesmíme být chamtiví, dobře? Musíme to dělat postupně, ale už mám jenom 7 nábojů. Já jsem se s nějakými asi netrefil nejspíše. Tak to budeme muset potom případně dodělat páčidlem, no. To se nebude dát, to se nedá, co... A, počkat. Je po něm. Vánoce jsou zachráněny, Santa je mrtev. Chtělo to jenom 20 nábojů do něj, ale dostali jsme ho. Bylo to kurevský zvíře, ale Merry Christmas, veselé Vánoce děti. Přeji vám ty nejhezčí Vánoce roku 2021. Doufám, že budou hezčí než ty v roce 2020. Opravdu v to doufám, moji milí drazí. Opravdu v to doufám. Tohle to byla hra Slay Bells. Dětičky, já doufám, že jste si to užili. Pokud ano, musíte si koupit můj merch na stránce RealGeek. Není žádná jiná možnost, jak mít hezké Vánoce roku 2021. Dneska mám svátek, je 6.1., takže berte to jako hezké sváteční videjko. Dneska večer budeme streamovat Assassin's Creed Black Flag, takže budu rád, když se zastavíte. No teď už mi nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit, takže se mějte krásně a zase příště. Naschle!